Takže Gertrudino sedlo je tamhle tím směrem. My jsme si vyšli o krapítek vejš, aby jsme měli hezčí výhledy. My prostě nemáme dost, musíme jít dál. Měl to být easy peasy trek. Sice 3hodinový, ale měl být v klidu. Takže jsme si přendali jiné papuče a stojí to za hovno. Celou dobu jdeme v tomhle tom. A ještě zdaleka tam nejsme. Já bych řekl, že ne. Jdeme rychle, ale nejsme tam. Easy peasy, ne? Vole. Easy peasy. My máme vždycky takový štěstí, že když někam přijedeme a máme vidět přírodu, tak prostě hnedka po nás, třeba 10 vteřin, přijede tohleto. Začínají nám krásná panoramata. Tak doufám, že se vyčasí. Došli jsme k Lake Mackenzie, výhledy teda nic moc, ale co se dá čekat od místa, kde 200 dní v roce prší. A srandovní je, že to, co vy vidíte v pár vteřinách nebo minutách, tak nám zabralo 5 hodin chůze. Tak zase jdem. Zpátky. Easy peasy, ale aspoň něco je vidět. Krásné panorámata. Jo, Fjordlandský národní park, to byla paráda. Samá příroda, ptáci, Korejci. Ale každopádně jsme si to moc užili. Jenže bychom to nebyli my, kdyby jsme něco nepodělali. No, třeba jsme si nezamluvili, přespání v horských chatách a taky jsme si nepořídili dostatek zásob. Jenže vzhledem k tomu, že nejbližší krám, pumpa a signál bylo asi 120 km daleko, tak jsme to prostě neřešili. Prostě to byla bomba. Ale teď už konec tlachání,
Jde se spát. Dobrá. No myslím si, že takový Bartoška s Donutilem by z nás asi neměli radost.